proti. A pozadí. Ale jsme to nepodepsali, tak jako bychom to věděli. Tak jsme to třeba to odbavíme do pořadníte. A pak to dojde jiné. Tam to mám. Jestli nejdřív to vzala na. Však jo, teďka. No, to je na jedno posluzovo, když to jen to namočte, ale si to jeden drátek vyšíhá v plamení a vyšíhá v ponoří. Ještě u Mexiku, ty vlastně je jasné. Oni mají betonky, proč je chlorapa? Pejte, jo? Jo. Dobrý. Kolik ho má dělat? Děkujeme, kam. To je to, co jsem.